Hasbro vyřadíte z Bčka, ne? Když máme půjčí sluníčko. Dobrá, je dobrá! Kavice! Dneska! Kavice! Dneska! Kavice! Tak vám stačí. Velký to černý. Podívejte, tam jsou čtyři. Si nehrá po zemi. Pět jich je o hlavu vyšší, než tam nic. Ještě dokáže daleko vyhodit. Jo.
Haco! Pojďte! Učíš mi čepici? Co? Já jsem si zapomněl. Já mám rezervy. Rezervy. Jdete, pane? Já vám dám. Metoda, hej! Metoda, na vlastně stáv! Prosím. Chcete taky? Odmá. Odmá, to bylo podělené. Thank you.
která se neponaučí. Oni potřebují jít stranou. Dajte na mě! No, já jsem se to nevěděl náhodou, víc? Jsem z Kutku, ale vedu to svýho, protože v pátek chodíme na pivo, víc? Tak to je nějaké. Dobrý to bylo. Zavěřím. Ještě nedostali. Odříde, voda jí. Thank you.
pěkně. Thank you.
Právě musíme vybrat těch 150 na hlavu tady z tribuny. Já už dal takových kill. Reagujte na to, tamhle balon potřebuje mít za jejich bránou, aby se to ta hra urychlila a oni, no jo, ten nejmladší, jasný, dobrý, tak jo, no, dobrý, čau. Lepší den, den dopředu. Ho, už mám odpoledne. Je to...
Ale platěj. Ale jo, já nejsem se Thank you.
Thank you.
Pane, to si pískal teď. Tak dobře. Thank you.
Thank you.
Šéfe! Hej! Je vám zima? Není zima, pane, nevěkujeme. Dal bych si krok? Nech se krok! Ale zdůvši se